Výstava obrazů Jána Pečárky Organika je k vidění od 18. ledna ve Vsetínské galerii Stará radnice. Slovenský malíř je absolventem Akademie umění a designu v Bratislavě a Akademie umění New York. Ostatně v New Yorku momentálně žije a pracuje. My jsme ho zastihli při instalaci Vsetínské výstavy. Oni reprezentují můj poslední výstup výtvarný, který je zameraný na jakési rozjímaně alebo na tému organika jako organická látka, inšpirované biológiou, ľudskou anatómiou a prírodným materiálom. Přestože Ján Pečárka vystudoval figurální malbu, jejíž ukázky jsou v galerii také k vidění, posunul se ve své tvorbě hloub k mikroorganismům. Zvolil k tomu i speciální techniku. Používám techniku například dripping, která je odvoděná od Jacksona Pollocka, amerického abstraktného maliara, ale zároveň se snažím jako ji posouvat vlastním směrem, doplňám ji neskôr různými expresivními ťahmi a tak dále, a taktěž různými médiami a lazurami. Některé obrazy maluje na zemi a nechává působit gravitaci na přirozené rozplývání barev. U žádné malby nenajdete název, i to patří k jeho způsobu prezentace. S nápadem zorganizovat Vsetínskou výstavu přišel Zdeněk Holoubek ze Vsetínského domu kultury. Krom neobvyklosti prací malíře, to byl i premiérový důvod. A vzhledem k tomu, že to je jeho Janova jako první výstava v České republice v podstatě, tak možná jakoby nějaký krok do galerijní komunity v České republice. Součástí výstavy je počítačová grafika, kterou Pečárka tvořil v době omezení covidovou pandemii. Reflektoval v ní i silné momenty ze svého osobního života. Taktěž se mi narodil syn, a byl jsem při porodě, tak to byl dost silný zážitok. A těž jsem mal operaci předtím, takže také tě zkušenosti z toho života mali určitě na to vplyv, takže to jsem nějakým způsobem potřeboval zpracovat. Výstavu Organika Jána Pečárky můžete vidět ve Vsetínské galerii Stará radnice do 29. února letošního roku.